Konfi UI nedávno změnilo default prostředí a některé z vás to může zmást, protože konfi teď vypadá trochu jinak než v některých předchozích návodech. Tohle video vám ukáže, jak přepnout mezi starším a novějším uživatelským prostředím a ukáže vám taky hlavní změny mezi umístěním některých prvků. Také tu najdete pár tipů, co a jak nastavit pro pohodlnější ovládání. Ve starších návodech najdete toto původní prostředí. Asi nejviditelnější změna je, že vpravo máte panel s frontou, manažerem a většinou toho, co jste kdy potřebovali. V novém prostředí se tohle může schovávat, zvlášť pokud máte instalaci Konfi provedenou před nějakým časem. Ať už máte Konfi nainstalované v Pinocchio Computer nebo máte standalone verzi, je potřeba updateovat Konfi. Patrně jste taky měli nainstalovaného Konfi UI manažera, je potřeba updateovat i toho. Jak přepnout mezi verzemi prostředí? Ve starší verzi kliknete na malé ozubené kolečko nad tlačítkem Q Prompt. Otevře se vám Settings, hned na této první obrazovce scrollujte dolů až do sekce Menu. Vidíte-li označení Beta pod Menu, nemáte updateované config. UI. Můžete na nové prostředí přepnout, ale možná vám budou chybět některé ovládací prvky. Pokud nevíte, jak updateovat config, dostaneme se k tomu později v tomto videu. Na novou verzi přepnete tak, že u menu místo Disabled zvolíte Top nebo Bottom. Já volím Top. Zavřete Settings a máte novou verzi. Pokud jste zlobili a neudělali update, tak možná nevidíte tlačítko Q nebo tlačítko manažera. Měli jste mě poslechnout a updateovat, ale co teď? Můžeme přepnout zpátky do staré verze. Ozubené kolečko pro settings je ale úplně jinde, a to vlevo dole. Do staré verze se dostanete zpět přepnutím menu do stavu Disabled. Update Comfy lze udělat několika způsoby, záleží na tom, jak jste Confi instalovali. Pinokio je potřeba Comfy UI vypnout a použít update na levé straně v Pinokio menu. Můžete updatovat i z manažera, ale Confi se pak nerestartuje, musíte ho stejně celé vypnout a znovu spustit z home v Pinokio. Máte-li oficiální portable verzi ConfUI pro Windows a na instalovaného manažera, updateujte Konfi z manažera. Po restartování konfy a přepnutí do nové verze je možné, že neuvidíte tlačítko pro manažera. Znamená to, že je potřeba updateovat i manažera. To uděláte tak, že vypnete celé Confi UI, přejdete do složky Confi na vašem disku a v podsložce Confi UI podtržítko Windows podtržítko Portable je soubor Install Manager for Portable Versions.bat. Ten spuste, nechte proběhnout update a pak spuste Konfi běžným způsobem. Máte-li jinou verzi Confi, tak měl asi k updateu nepotřebujete. Pokud ve staré verzi konfi vidíte, že menu nemá poznámku beta, máte úspěšně updateováno. Případně pokud vidíte v manažerovi, že konfie je ve verzi 0.3.4 nebo vyšší, máte úspěšně updateováno. A taky vidíte, že konfi má teď nativní podporu pro Flux Tools a LTX video. K tomu se dostaneme v příštích videích. Těšte se! Pár tipů na to, jak si uspořádat nové prostředí. Fronta Q je teď plovoucí tlačítko někde na ploše, možná schované pod jinými prvky. Nahoře na liště je dost místa si ho tam trvale odložit, pokud na něj chcete klikat. Ale vůbec nemusíte. Místo kliknutí na tlačítko můžete použít klávesovou zkrátku Ctrl plus Enter. Sledovat frontu a mazazní úkoly se teď dělá v liště vlevo. Přehledně tam vidíte frontu, kolik je v ní úkolů provedení a jsou tu i náhledy na předchozí hotové úkoly. Ve stejné liště nahoře je manažer, ten se teď otvírá do stejného okna jako v předchozí verzi, tady vás asi nic nepřekvapí. Vlevo dole je tlačítko Settings, to už jsme našli. Nad ním je možnost přepnout do světlého prostředí, fuj ve spolek, ale samozřejmě vypalujte si oči, co hrdlo ráčí. Ve starší verzi bylo možno otevřít víc tabů ve vašem prohlížeči. Teď to můžete udělat rovnou tady v konfi, aby se otevírají uvnitř tohoto prostředí. Defaultně se taby otevírají na boční liště, kde nejsou moc vidět. Když si otevřete settings, napíšete do vyhledávání tab a přepnete z defaultního sidebar na top bar, tak máte taby viditelné na horní liště a můžete mezi nimi přepínat jedním klikem místo dvěma kliky. Ostatní položky na boční liště jsou praktické, můžete tady vidět všechny modely uložené v konfi složkách a taky vidíte všechny nainstalované notes. Ještě možná stojí za zmínku, že tlačítkem vpravo nahoře můžete zapnout příkazovou řádku, nemusíte ji tedy hledat mezi ostatními procesy jedoucími na vašem počítači. Tohle je stručný přehled novinek a rozdílu mezi novým a starším prostředím UI a v příštích videích se můžete těšit, že UI využijeme k vyzkoušení nových nástrojů.